Knedlík s vámi lidi, já jsem Martix a já vás vítám u našeho dalšího dílu Zaklínače. Takže OK, jsme tam, kde jsme včera skončili. Myslím, že včera, nevím, kdy to vydám. Každopádně já to hraju furt. Já to mám předtočený, když se na to díváte, nevím, o 3 dny později. Já chci nahrát tak ještě 3 party. Možná 4, nevím. Do té doby ještě to bude bavit, mě to teda teďka strašně baví. Protože Zaklínač je věc, kterou mám strašně moc rád. Už jenom z toho důvodu, že mám strašně moc rád knížky. Vám ukážu hned, až tady doboju, tady s těma židákama. Zaklínače neporazíš, tebe jo, ale mě ne. Ukážu. Tady mám druhý díl. Ta třetí díl Zaklínač krev elfů. A druhý díl mám v posteli, protože čtu výhradně v posteli. A jedničku tu už mám přečtenou, ta mě vážně bavila. Hele, co to tady je? Liliputi! Liliputi! Počkat. Nice! Všichni jsme viděl, jsi to, Leo? Jasně, že viděl. Takže kam máme jít? Máme jít? Dolů? Nebo kam? Tyhle schody vedou k laboratoři, dobrý vědět, tak pojďme. Tak pojďme. jenom mi trošku nesedí ten dubbing toho Geralta, ten herec mi tam trošku nesedí. Nebo herec, on prostě daber, ten mi tam moc nesedí. Já jako jsem viděl seriál, tak ten byl absolutně dobrý, fakt se mi strašně líbil. A ten dubbing toho Geralta byl strašně moc dobrý. Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky. Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Dobrý, nebudu ztrácet čas. Živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Práce. Za 15 minut tu cílí kontakty na teleportaci. Ti Zaklínači od nás otravovat nebudou. To není fér. Jsme odříznutí. Okrádají nás. Udělali nám cestu, použít znamení. Já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sudní. Já si ale žád... Ke kruhu živlů, to je velký zdroj moci. Tak pojďme. Jdeme ke kruhu živlů. Tímhle směrem? Jo. Vstup do nové oblasti. Chodba! Albert! Ale to je ono, že jo? Kruh šeptajících kamenů. Povedlo se? Myslím, že ano. To bylo taky. Myslím, že ano. Zpátky na. Jdeme, pojď. Použijeme znamení art. Nebo art. Jo, art. Jako Iron Stone. Taky tam jsou dvě A, takže to je art. Art. Wapu! Tohle bych chtěl použít na nepřátelství. Wapu! To by bylo celkem funny. Co jste zjistili? Nic. Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás, jste jak děti. Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Tristítě. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák... Říkala jsem, že ho neznám. No, OK, tak se nehádejte. Neměli bychom. Geralt má pravdu. Jdu dolů. Tu Vesemire. Já zůstanu tady a... Já půjdu Striss do... Striss. Laboratoře. Půjdu Striss. Já taky. Ne, nebuď kazišuk. Zavolá kouzlí. Něco se děje. Země se otřásá. Cítíš to? Už tu skoro jsou. GG!
Ten je úplně hnusný, nějaký spálený, připálený trošku. Rychle, chraňte laboratorium. Laboratorium. Kaer Morhen, načítání, super. Takže jo. Čeká nás první boj. Obnovuje výdrž. Což se... Tak pojďme. Tak jdeme, pojď. Pojď baby, pojď. Pojď, pojď, pojď. Najdem si nějakou hezkou místnostku. Získáváš před mě puštík. Co tady děláš? Dál už ani krok, bělovlasí. Nebo vyvolám mocného démona... Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci, teď by... Vyřídíme ho a přidám... Jo, takže já se prozkoumám ty elixíry. Ty počkej, nikam nechoď. Tví lidé mě nezajímají. Ty zabiju, ale... Bože. Já se potřebuji vzít ten lektvar. Nechci. Inventory. Života by se mi hodilo. Takže jo, Nigo. Jseš vitej. To fakt? Tady jseš. Ježíš, bude tady, tady, tak tady. Ježíš, neutíkej fůj, sám to X-ko, kašlu na tebe. Teda Y, takhle. Kam jdeš zase? Pojď, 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 pojď. Jde, tady. Ty krásu, tak to bylo absolutně epický. A co ty nestvůj? Fuck luxus. Hlavně, že Savo. Musíme se dost... Jdeme. Tak jdeme do té laboratoře, pojď. Počkej, já ho prohledám. Já ho můžu prohledat. To já nevěděl, že je můžu prohledávat. Sakra. Jdeme do té laboratoře. Jak stála, ty prvě teď si lehla, ne? Dobře blafuješ. Podcenila jsem ho. Jo. Já viděl, jak jsi slehla. Nezájem. Simulantka. Pak jenom se bojí prostě, je podělaná. Nuda, žádný knížky tady nejsou. Kde by to mohlo být? Zajímavá krabička, proč jsem se tam nepodíval dřív, já idiot. Máme, pro co jsme přišli. Máme to. Tu
nevidíme. Leo, stůj! Idiot! Absolutní idiot! Tomu to nebylo jasný, nebo co? What the fuck, hej? Věděl jsem, že jsou to věci. Nesmrtelný žid. Chudák Leo. Co se stalo? Umřel! Lámaná žebra propodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Je mrtvý! Vydrž, Leo! Já umírám tak rád. Vesemire, už je pozdě. Byl tak mladý, tak skvělý. Já bych budu věčet. Okay. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Bylo to hrozné. Není to tvá vina, Geralte. Můžeme za to všichni. Tedy zaklínačům nastali kruš. Už je tam nahoře. Relativně je tam ještě. Vypadáš unaveně. Měl by se... Chvilku si odpočinu a připravím se. To... Úsvitu? Úsvit je, když vychází, nebo to je soumrak? Ne, to je úsvit určitě. Fail. OK, takže... Je tady někdo? Hele, Vesemir. Vesemire, už jsem vzhůru. Stavil se tu Eskel, ty jsi pořád bez důvěna, ale je stabilizovaná, to je super. Jen se rozloučíme s banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme... Jak mám ten... Lambert ti dá recept. Ne... Lambert. Myslí, tak se pak tě naučím. Dobře. OK, takže ikonku deníku. Jasně, já chápu, co mám udělat. Máme jí... Salekar Moenu si mám promluvit s Lambertem a ten mi řekne, jasný, chápu. Každopádně těším se i na Zaklínače trojku, protože ten už nebude takovejhle jako jednička, no tak to není ani dvojka. Ale prostě ten celý svět bude úplně celý dynamický, že nebude bez ani jednoho loadingu, jak si můžete kouknout. Tak tady prostě máme všude skoro samý loading, takže to je celkem špatný. Musím na mých... Ve zbroji, ve večeřadle, v prvním patře najdeš Calcium Equum. Podívej se do Calcium druhé, Equum. Vypadá jako bílé. Najdi všechny, opozdě, schody nahoru jsou, šel bych tam sám. Tak s Bohem, dobře, chápu. Od této chvíle můžeš vytvořit v meditačním režimu, dobře. Co je tady starý regál? Taký ryby, jak asi dovemu všechno, ne? A tudy? Jo. Ježiš! Zase dělej! Co kdyby si chcípnul ty? Wow, seknu ti hlavu! Aha, tak neuseknu. A kdo kvičí teď, co? Bijač! Jdeme. Tak. Sem? Něco si zkus a je potom. No já se ti bojím. Tak. Doufám, že jich tady moc nebude, já se nechci moc prát. Nemám rád násilí. To bylo absolutně epický! Ty krásu! Ty krásu, tak to bylo fakt hustý. Takže prohledáme, vem si tady nějaký... Prohledej, on sobě asi nic nemá. Tady je bedna. Tam je neznámý elixír. Neznámý elixír. Nic dalšího, takže jdeme dál. A ty jsou ostatky.
Ne, do trysiny komnaty nechci. Tady něco je? Hele, komoda. Láhev vody, OK. Sice nevím, jak nám pomůže láhev vody, ale bude se hodit. Hele, další kamarád. Takže pojď, kámo. Trošku ti prošmykáme, ušmykneme křídílka. Oh my god, kolik vás tady je? Tak. Budeš kvičet jako to prase. To víš jo, to jsem slyšel kolikrát? 30krát? Dobře. Pozabíl jsem všechny. Tady něco. Haló? Je tady něco? Tady je skřínka. Tam je jídlo, tam je kuře. Tam je kuře, kuřátko. OK. Co máme tady? Ale tady je bedna. Vlaštovka, kalcium equum. Hele, máme to. A ještě bych potřeboval nějaký alkohol, pokud se nepletu. Asi nikdy nepletu. Takže jdeme, bedna, tady bude alkohol, že jo? Ne. Takže mám všechno? OK, takže jdeme zpátky. Tady jsou ostatky, já jsem tři zase nevybral. Tak a můžeme, můžu skočit dolů? Bylo by to víc OP. OK. Holuby, proč ne? Tak. Takhle se běhá po schodech, je to profesionálně. Tak, takže teďka jdeme za tím Lambertem. Ten by měl být někde v týdle. V tomhle sále. Tamhle leží Trace na zemi, jak nějaký bezdomovec. Opět tě zdravím. Hotovo už mám všechny ingredience. To je sice pěkné, ale k výrobě toho dráp nějaké silné obludy a vlaštovič. A já ti teď prozra... Jako vážně. A víte, co je dobrý? Mám oboje. Mám ten dráp chiméry, pokud se nepletu. Ten jsem sebral někde. Ne, to z té chiméry budu muset nejít. Ten vesemír není už v tom sklepě. To vím jistě. Ale jasně, ta chiméra by měla být mrtvá venku. A dokonce tady je vesemír. A tohle, to je, takže... Bylo to těžké. Pár lotrů, blablabla. Pár věcí zachránila, ale... Naše krásná čarodě, vezmi si tuhle zbroj a my. Lambert. Musíš mít bílé horace. A co dál? Budeš potřebovat vlaš... A taky dráp nestvůru. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Stáhni tu chiméru nahoru. Vezmeš ostrýnu už a tak proč mě pak jí stáhne z kůže. Hele, mám zbroj. Hustý. A mám už i zaklínačský náhrdelník? Yes! Takhle se to dělá. To mě vůbec neopadlo, jak stáhnout obludu z kůže. Rozříznout, stáhnout z kůže. Nenapadlo by mě to vůbec, ne. Takže, co tady máme dál? Tady je ta mrtvá chiméra. Dobrý den, madam. Tak. Děkuju. Už můžu vzít ten kotel? On udělal zvuk? Tak to je hustý. OK, tak teďka tady bude celou dobu vibrovat. Nevím, proč jsem tu.
udělal. OK. Tak. Teďka má půjdu jít za The Seven. Ano. Už vaše přísně. Dobře. Teď si dobře, tak já si budu meditovat. Alchemie. Elixír pro Tris. Smíchat. Yes. Já nevím, budu přátelat do úspitu 23 hodin. Je to víc cool, víš co? Teda víte co? Když meditujete. Tak. OK. Takže teďka bych jí mohl dát. OK, hele, a co mám dělat, když už ho mám? Ano. Ano. S Bohem teda. Nebyly nahoře tedy syny komnaty? Byly, že jo? Byly. Já si myslím, že jo, takže půjdem tam. Půjdem do těch trysiných komnat. Kuře. S to svým kuře. Překvapivě. Takže půjdem do těch trysiných komnat a třeba tam bude Tris. Já jí dám napít. Léčivé tekutiny. Žádný dvojsmysl v tom nehledejte. A... tak. Bože, to je... Aha, já... Čo, co to bylo? Aha. Wow, tato má hustý. Ahoj, Tris. Mám pro tebe dárek. Elixír pro Tris. Dík. Doufám, že to je strašné. Zdal, říkal, neumírej mi tu ranuncul a jsi moc ráda tě. Jsem rád. Vím, měli by. Dobře. Jsem ráda, že jsi zpátky. Co to jsem dělala, všechno jsem tu věc cítila, ani jsem nedala. Jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Tris. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor. Už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli. Promiň mi to. Ty za to nemůžeš, pomohla jsi. Budu romantik, jelikož jsem se poučil to, od jsem cítil, když interaktivního rande, tak už vím, jak na holky. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. I ty dračice. Bylo to skvělé, Geralt. Jako všechno? Jako vždycky. Really? Jako vždycky. Ty si nevzpomínáš. Bohužel ne. Jak skončil ten bok? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli na... Chudák Vesemír. Dalšího... Odložili jsme pohřeb. Děkuju. Ale nesmíme ztrácet čas, nebo... Ano. Tak pojď. Chudák. Ale štěvně, že to tam nebylo celý, abych se klidně podíval. Byl jsi výborným zaklínačem. A hezky hoříš. Nevíme, odkud banditi přišli a nikdo zatím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území.
Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře, kam mám jet já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš... To byla ta Strika v intru z minulého dílu, pokud jste viděli. Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Mějte se. Džus! Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralt. Nesnáším mlčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Ahoj. To bych chtěl taky umět. Lepší je jezdit na koni jak nějaký trapák. Problém, bitch, in the school. Lupiči ukradli z Karmonu tajemství, které zaklínači z rikánských čarodějů byl příliš mocný pro Triss Ranunculu. Zaklínači se vydali ztracená tajemství leta, každý z nich se vypravil jiným směrem. Geralt z Rivie vyrazil na jih do Vizimy. Takže jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud po případě o sdílet, vážně mi moc pomůžete, a pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte dát odběr. Já se tady s vámi rozloučím a uvidíme se tady u dalšího dílu. Takže čauko.